Tak právě se nacházíme v Dolních Dunajovicích a za chviličku odstartují 17. dětské krojované hodečky. Já jsem vám tady dovedla dvě účastnice z Dunajku, kteří jsou pořadatelem, a to Květušku, která je tady úplně poprvé, a Leničku, která už je asi po čtvrté na dětských hodečkách. Tak, Leničko, na co se těšíš? Na tančení. A Květuško, jakou písničku budeme zpívat za chviličku před domem hlavní stárečky? Zamaravu v třešně su. Stejně jako dospělá chasa má hody, také v Dolních Dunajovicích mají děti své hodečky. Na stovku dětí se sešlo v průvodu a na place. Dětské hodečky mají dokonce i svého stárečka a stárečku. Adélko, kdo ti pomáhal s oblékáním kroju? Pomáhala mi máma a babička. Alexi, co to znamená, když jdeš jako hlavní stáreček? Co to obnáší, co musíš udělat? Znát písničky, kde chodit a hlavně nezapomenout na mysl. A dívám se, že jste tady postavili včera hlavní stárečce něco s celým souborem. Co to je, co jste jí tady postavili? Máju. Takže vy jste jí tady postavili Máju a na place už nemáte Máju? Máme. A budeš vědět například, o co požádáte pana starostu na tom tanečním parketu? Hodečkové právo. Co to obnáší mít doma hlavní stárečku? Tak hlavní stárečku obnáší asi den předtím nachystat máječku, trošku očistit, holky nám ji nazdobijou a veselit se a další den už je jenom hodování. Mít tak velkou folklorní dětskou základnu v obci je opravdu prestiž. Jsem moc rád, že se kulturní a folklorní tradice tady v Dunajovicích právě díky Dunajku udržují, že se děti vedou k folkloru. No a obec se snaží tím, že vlastně Dunajku poskytuje především prostory. Dodržování folklorních tradic u dětí je zejména na rodičích, jak své děti vedou. Jak náročné je, aby se děti věnovaly folkloru z pozice rodiče? Tak samozřejmě náročné to časově je, ale to každý rodič rád postoupí, když vidí se svoje dítě pak v kroji, takže to je taková pěkná zábava pro celou rodinu. Celý program začal průvodem obcí s pozvanými folklorními soubory, kde si hlavní stáreček přišel pro hlavní stárečku před dům a verbuňkem si ji vyverboval. Celý průvod se pak přesunul na taneční parket, kde začala zábava. Jaký další program připravil Dunájek pro děti? Tady potom budou probíhat folklorní dílny a máme tady medvídkové solo, budou tady taneční pás, má těch folklorních souborů, které nám tady přijeli. Je tady Jarabáček z Drnolce, Pomněnka z Tvrdonic a Milovičánek z Milovic. A samozřejmě bude solo rodiče, děti a všichni krojovaní. A samozřejmě všechny zvu na taneční parket. Myšlenkou je naučit tady děti tak, jak vlastně fungují tradice a jakým způsobem ty hody fungují a vlastně naučit je všechny tady to dění, které se k tomu váže. Za tady tuhle akci samozřejmě stojí spousta práce a za tohle děkuji rodičům a samozřejmě přátelům, rodině a všem, kteří se na tom podíleli. Děkuji.
Poděkování je vzájemné, nejen rodičům, ale také těm, kteří věnují svůj čas dětem. Já bych rád poděkoval vedoucí souborům paní Marcele Krucové za to, že vede tady Dunájek. Je to i pro ní velmi náročná práce, ale když vidíme, jak ty děti tady pak tancují a předvádějí to, co se v Dunájku naučili, tak každého rodiče to potěší. Myslím si, že prarodičům velmi, velmi ta slza někdy ukápne a všichni jsme rádi, že ten folklor můžeme dál tady držet tu tradici a fungovat a setkávat se a po té době covidové, myslím si, že jsme všichni rádi, že se můžeme potkávat.